Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Paweł Pawlak. Do Stowarzyszenia Solenizatorzy należę od samego jego początku. Od pierwszej edycji pomagam także w organizacji festiwalu ofowego Solanin Film Festival odbywającego się w Nowej Soli. Od wielu lat mamy przyjemność współpracować także z naszymi przyjaciółmi z Czech, zarówno u nas w Nowej Soli, jak i w Pradze. W tym roku w ramce wiceletého programu Nepodlegla kulturní mosty, probíhajícího v letech 2017 až 2022, bude Združení Solenizatoři ve spolupráci s Třikino Festival Praha realizovat projekt Válka a mír Visegrádské země včera a dnes. V rámci projektu budou filmy promítány do tří sekcí. Zázrak na Visle z té výročí bitvy Varšavské, 75. výročí konce druhé světové války, poválečné osudy Poláků, Čechů, Slováků a Maďarů a Lesk a stíny. Filmové projekce v rámci Třikino Festival Praha 2020 mají posílit prezentaci polské kinematografie, historie a kultury. Vzhledem k epidemiologické hrozbě, která panuje v České republice i v Polsku, budou všechny plánované činnosti prováděny online. Program został sfinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach dotacyjnego programu Instytutu Adama Mickiewicza. V rámci sekce 75. výročí konce druhé světové války, poválečné osudy Poláků, Čechů, Slováků a Maďarů, pojednáváme o tragických osudech lidí zasažených peklem války. Ve filmu 7 dní hříchu režiséra Jiřího Chlumského, inspirovaném skutečnými událostmi, máme možnost sledovat dramata a dilemata lidí, kteří zažili největší ozbrojený konflikt v historii a snaží se najít v nové, obtížné realitě. Naopak ve snímku Velký sešit režiséra Janoše Sase, který se stal vítězem festivalu v Karlových Varech v roce 2014 a maďarským kandidátem na Oscara, objevíme příběh dvou 13-letých chlapců, na nich zanechávají válečné vřavy výjimečně silnou stopu. Na kterých vojenná zavěrucha odtiská bardzo silné piętno. Letos jsme oslavili 75. výročí konce druhé světové války. Je potřeba si uvědomit, že k nejstrašnějšímu konfliktu v historii došlo relativně nedávno. Válka doprovází člověka od počátku jeho existence a je vepsána do civilizačních změn se všemi svými důsledky. Bez ohledu na éru doprovázely ozbrojené konflikty životy všech kmenů, etnických skupin a národů. Vědci odhadují, že během lidské existence došlo k přibližně 15 tisícům válkám, což by znamenalo, že vypukly v průměru tři války ročně. Není tedy pochyb o tom, že válka je tím největším zlem, které kdy člověk proti člověku vytvořil. Vezmeme-li v úvahu, že počátkem lidstva je moment vzniku druhu Homo sapiens, který podle některých vědců nastal před 360 až 250 tisíci lety, odehrála se druhá světová válka takřka před chvílí. To druga wojna światowa tak naprawdę wydarzyła się kilka chwil temu, tak? Žije ještě sporo osób. Stále je mezi námi mnoho lidí, kteří si válečná zvěrstva dobře pamatují. Důsledky válek, jakými byly například změny hranic a národních vztahů, či rozdíly v tempu obnovy škod, významně ovlivnily podobu reality, v níž dnes žijeme. Vzhledem k tomu, že výše uvedené filmy vyprávějí o osudu obyčejných lidí, zaměřme se na morální a sociální důsledky druhé světové války, které v učebnicích o politických dějinách a průběhu vojenských operací poněkud přehlížíme. Historii velkých vodců i opisu přeběhu dělání militárních. I tady též badače. Při analýze válečných dat se vědci obvykle zaměřují na tři otázky. Materiální škody, lidské a územní ztráty. Bez ohledu na to, s jakým typem boje se potýkáme, bez ohledu na epochu a společensko-politické podmínky, nese válka vážné sociální důsledky. Mezi primární sociální důsledky války patří likvidace celých populací společností, vyhlazování a genocida, často postihující celé národy. V případě druhé vojny světové trudno tego nezapřečit. Likvidace kulturního dědictví, ztráta nezávislosti a morální újma. Sekundární sociální efekty zahrnují mimo jiné narušení sociální struktury, ekonomické náklady na rekonstrukci a negativní jevy jako zvýšené předsudky vůči jiným národům, sociální stratifikace, diskriminace a rasistické či šovinistické postoje. Během 6 let války přišlo o život více než 60 milionů lidí. Různé šacunky ze strany badači, ale
Tak zwykło się w historiografii, zwłaszcza tej najnowszej, przyjmować, że ponad 60 milionów ludzi straciło życie. Większość z nich zemřela nikoli v přímém důsledku vojenských operací, ale kvůli páchání řady válečných zločinů. Země střední a východní Evropy byly válečnými zločiny silně zasaženy a na jejich území bylo spácháno mnoho zvěrstev. Konec války mnohým zemím svobodu bohužel nepřinesl, protože krátce po něm skončili ve spárech Sovětského svazu a téměř půl století byly sužovány ve stínu komunistického režimu. Přestože od konce druhé světové války uplynulo 75 let, obyvatele zemí jako Polsko, Česká republika, Maďarsko a Slovensko si úplné svobody užívají po mnohem kratší dobu. Powinniśmy pamiętać, że dana raz nam wolność, dana raz niepodległość nie jest czymś danym raz na zawsze, a oczywiście do wojny często prowadzą wszelkie zachowania rasistowskie, zachowania szowinistyczne, na które dyskryminacja, na które przy także również w obecnym świecie powinniśmy być szczególnie wrażliwi. Bardzo dziękuję.